Tak nevím, co je to za blbý motorik. Zvnitřku vypadá tohle. Mám hromadu 40 let starých kazeťáků, ale motorek vrzal jenom v jednom z nich. A to byl ten jeden, který byl nějakou dobu venku, na dvorku. Jinak jsem se nesetkal s tím, že by vrzal motorek. A tenhle je novej a vrže jak nějaká stará plečka. To se tam ani nepůjde vytáhnout. Už to leze, už to leze. No, kartáčky jsem odpájil zbytečně. Jsem myslel, že to za to drží, protože to nešlo vyndat. Ale tak aspoň se neohli. Vidíme, že ložisko. No, je tam díra, ale namazat to nejde. Protože jsem tam nalil olej a nešlo to nějak poznat. Všechno vypadá, že podle pravidel Evropské unie. Asi to fakt zapomněli soudruzi v Číně namazat. Mělo by to stačit. Je to neuvěřitelný, ale namazaný motorek nevrže. To byste nečekali. Mimochodem, tohle GVC RC770 mělo východní normu. A shodou okolností jsem našel na Bastlírně návod na přiladění na západní normu. Tak jsem to přiladil a funguje to krásně, to ladí přes celou délku stupnice. Takže doporučuju všem, kdo ho taky mají a chcou si pokorvit stupnicu, aby ukazovala nesmysly, tak stačí jenom vytáhnout tři keramické kondenzátory a to je všechno. A doladit tady ty dvě cívky a tady ty dva trimry. A je to hotový. Čau.